Děkujem. Samozřejmě ne pouze čeští houslisté byli úžasní. Skvělí houslisté pocházeli také z Ruska, z Polska, Německa, Francie či Belgie. A protože jsem nechtěl, aby zněly pouze dnes večer skladby českých autorů, tak jsem zařadil překrásnou skladbu jednoho z nejlepších houslistů tehdejší doby, Belgičana Evžena Izáje. Izáj byl skutečně velký a úžasný houslista, a dokonce se mu přezdívalo král houslí. Byl také skvělý pedagog a úžasný skladatel. Pro nás houslisty velice významný v tom, že složil po vzoru Bachových 6 sonát a partit pro solové housle 6 sonát pro solové housle. Složil ale také překrásné skladby s klavírem, z nichž vám teď jednu zahrajeme. Izáj v ní použil takzvanou skordaturu, tedy přeladění jedné struny o nějaký tón níž nebo výš. Tentokrát použil strunu G a přeladil jí, nebo já vlastně, o jeden tón níž. Tedy budu hrát místo G tón F, což napomáhá překrásné náladě této líbezné skladby. Thank you.
Thank you.